Zdravím, může být cena ropy záporná? Zdá se, že ano. Přijde vám to divné? Pojďme se na to podívat. Toto video bude jenom takovou krátkou reakcí na mimořádnou událost, která se odehrála včera v pondělí 20. dubna 2020. Je možné, že někteří z vás to už v médiích registrovali, nicméně je to jenom taková informace pro ty z vás, kteří to třeba tolik nesledují, tak abyste věděli, co se právě stalo. Včera totiž došlo k propadu ceny ropy a to nejenže až na nulu, ale dokonce dolů do záporných hodnot. Tady na tom grafu to vidíme, tu červenou svíci dolů. Tady mám řádek D0, vidíte. A šlo to až na minus 37 dolarů. Nicméně dneska už je zase ta cena nahoře a pohybuje se teďka kolem 12 dolarů mezi 15 10 zhruba. To jsou prostě věci, které zažijete jenom jednou za život, je to historická událost a nikdy by mě nenapadlo, že se něco takového vůbec může stát. Zde se konkrétně jedná o graf té americké ropy s označením VTI, ta druhá ta se nazývá Brent, ta se těží především v severním moři mezi Velkou Británií, Skandinávií a od té americké této, Texas, se liší trochu svým složením. Ale to teďka není podstatné, šlo mi jenom o to, že ten propad té ropy takhle do negativních hodnot se týká jenom té americké VTI, na té druhé, na tom Brentu, to tam není. Tady mám ten graf jenom pro porovnání, abyste to viděli. Sice se to propadlo, ano, ale do minusu to nešlo, teďka se to pohybuje na 19 dolarech. Takže pro ty z vás, kteří tomu třeba tolik nerozumí, pojďme si vlastně říci, co se stalo. Jedná se tu o specifický druh investičního nástroje finančního derivátu, který se nazývá futures contract a funguje to následovně. Jsou dvě strany obchodu prodávající a kupující. Kupující futures kontraktu se zaváže, že od prodávajícího v budoucnu převezme stanovené množství nějaké komodity, třeba z D ropu, za předem stanovenou cenu. Můžeme si to uvést na příkladu, máme třeba zpracovatelé ropy a prodávajícího ropy. Ten, co ji zpracovává, ji chce samozřejmě nakoupit co nejlevnějíc, aby měl co nejnižší náklady na výrobu a tím pádem větší zisk. A samozřejmě ten, co ji prodává, ji zase chce prodávat za co nejvíce, aby měl také zisk. Uvedeme si příklad s tím, že cena ropy je 50 dolarů a ten zpracovatel by mohl mít strach, že by mohla jít nahoru třeba na 60 a chtěl by si zafixovat nákupní cenu 50 dolarů. Naopak ten prodávající zase má třeba strach, že by cena ropy mohla jít ještě dolů na 40 a chce si zafixovat, aby ten zpracovatel odkupoval tu ropu za těch 50 dolarů, i když bude cena ropy za 40. Takže oni se mezi sebou domluví a uzavřou futures kontrakt. To je jenom takové jednoduché popsání, abyste věděli, jak to funguje. Každopádně ty futures kontrakty se obchodují burzovně přímo na komoditních burzách. A když ten futures kontrakt vyprší, tak vy máte dvě možnosti. Buď ho prodáte, anebo musíte povinně odebrat to podkladové aktivum, v tom případě zde je to ropa. To znamená, že vy fyzicky musíte dojet na nějaké místo a tam si ty barely odeberete. Obvykle to tímto fyzickým vypořádáním dělají například aerolinky nebo rafinérie. Ale protože ropa je levná a všechny sklady už jsou plné, tak se jí chtěli prodávající nějakým způsobem zbavit a nabídli proto kupujícím nějakou prémii za to, že si tu ropu prostě odvezou, a tím pádem se dočasně propadla do těch záporných hodnot někam k těm minus 37 dolarům. Doufám tedy, že alespoň trochu chápete, čím to bylo způsobeno. Bylo to těmi futures kontrakty a hlavně tím způsobem jejich fyzického vypořádání. Jenom poprosím, abyste se mě na to v e-mailech nebo v komentářích neptali. Já tyto futures kontrakty a další deriváty vůbec nesleduji, nějak mi to nezajímá, neobchodují to, takže tomu úplně moc nerozumím. Pokud komodity obchodujete tímto způsobem, musíte potom mít u broukera nějakou zálohu, ten broker vám to potom může prodat, když to klesne pod nějakou úroveň ručení a to je na mě prostě moc rizikové. Takže ty z vás, které by to zajímalo, chtěli byste to vyzkoušet, zkuste po internetu vyhledat nějaké další informace, nějaké YouTube kanály nebo nějaké weby, které se přímo tímto zabývají a tam vám o tom určitě řeknou mnohem více. No, co by mě k tomu ještě napadlo? Vzpomínám si, že přednedávnem jsem četl nějaký článek, možná, že analytik Goldman Sachs nebo někdo jiný tam tvrdil, že by snad ropa mohla být i za 10 dolarů za barel. Já jsem se tomu smál, myslel jsem si, že je to už nereálné, takhle nízká cena ropy, no, sami vidíte, že už je i pod 10. Takže opravdu divoká doba, nevíme, co nám to přinese do budoucna. Tohle to se prostě jen tak nevidí. Podíváme se ještě na Finvis, protože se právě obchoduje. Ať vidíme, jak se to podepisuje na hropných společnostech. Dneska 20. 21.4.2020 no, Vidíme, že Chevron klesá jen o 2%, Exxon Mobil o 1%, to nic moc teda. Shellka minus 2%, Total minus 2%, BP minus 3%, co ještě ti menší olejáři, Occidental minus 4, Konoko Philips minus 4, no na to jak to padá ta ropa, tak teda ceny těch ropných společností moc nepadají. A i vidíme, že už je to na 6, to je fofr, to snad ani není možný. Rozhodně z toho nebudu dělat nějaké závěry, každopádně jsem jenom chtěl vám přiblížit tuto situaci, která se teďka stala, možná, že někteří z vás by si toho třeba ani nevšimli, tak abyste viděli, co se právě děje a co se stalo. Dobrá, to by tedy bylo k dnešnímu dílu všechno. Děkuji vám za pozornost a dejte like, subscribe a uvidíme se u dalšího videa. Ciao! Na závěr bych chtěl upozornit, že videa na tomto kanále v žádném případě neslouží jako investiční doporučení. Všechna videa i zde jsou tvořena jen a pouze pro vaši zábavu. Pokud vás toto video bavilo, dejte like a subscribe. Pokud byste rádi podpořili tvorbu finančně, zde i v popiscích videa najdete číslo účtu, kam můžete zaslat příspěvek. Jakýkoliv dotaz můžete směřovat na můj e-mailovou adresu taktéž v popiscích videa. Děkuji za pozornost a uvidíme se u dalších dílů. Hodně štěstí při budování vašeho bohatství.